Chytrá láhev 8 Cups se postará o pravidelné dodržování pitného režimu. Díky barevným LED diodám budete vždycky vědět, na čem jste. Bílá verze má ještě své černé a stříbrné souputníky. Praktické je uzavíratelné víčko, které zajišťuje, že tekutina nevyteče ani v případě, že láhev hodíte někam do batohu. Chce ho jen pořádně zašroubovat. Do láhve můžete nalít až 330 ml vody a snese i teplý nápoj do 60 stupňů. Uvnitř jsou senzory hlídající hladinu a po napití se vždy odečte přesný údaj. Pokud budete chtít láhev umýt, obraťte ji na 5 sekund vzhůru nohama. Rozsvítí se zelená dioda a máte 3 minuty na její umytí. V aplikaci je vše potřebné a hlavní obrazovka ukazuje v hezkém grafickém hávu váš denní počin. Kalendář historie barevným kroužkem zobrazí úspěšné dny, horší a ty špatné. Když budete tápat, najdete tu i praktický návod k použití. Nabíjení probíhá přes bezdrátovou podložku. Z druhé strany má gumové nožky a na stole pevně drží. Do elektriky zapojíte dodávaným micro USB kabelem a láhev na ní postavíte. Po zhruba 4 hodinách je nabito a máte asi 4 dny do dalšího nabíjení.